Dobrý den, já jsem Míša a podíváme se, co jsme postavili dneska za kuličkovku. Tady je začátek. Pak to vede tudy, pak to udělá salto mortale. Tady je, hele, jede, teď se otočí vzhůru nohama a frčí dolů. Takže teď to vede tudy, tak vidíte, co to je. Tady za klikanicu, tady jsou samý zatáčky. A teď se to takhle otočí a do cíle. Tak teď vám ukážu něco. Ano, to byla správná jízda. Pozdravte. Děti, ahoj, tady je děda. Kuličkovku stavěl Míša. Děda. Jo, kousek děda. Děda stavěl tady, asi ten mi pomáhal, ale toto bylo jeho. O tom rozsahování. Salto mortale, ty zatáčky nejsložitější stavěl Míša. Jo, přesně tak. Pokud se vám stane, že vám to vyletí, tak to musíte opravit, najít chybu a ukažte to babičce nebo dědovi, když máte doma, když vás hlídají, když je třeba nemoc a nebo ukažte mamce a tačkovi a když to se vám to začne líbit a když se vám to zdaří, tak prostě musíte to dát na internet. Já to asi budu dávat, ale filmuju to kamerou, nevím, jestli se mi to podaří, ale určitě asi jo. Jestli to taťka umí, ten je dobrý na počítače, no tak jo. Mějte se hezky a nashledanou. Nashledanou i kuličkovka. Ahoj, to jsem já, kuličkovka.